Netočíš? Ne, já mám minuty. Si proto pojď. Vůbec si nekdo, tak jo, no. Tohle, to je v italštině. To se bude líbit. Ty z Romea a Julie v italštině. To je francouzštině. Na to máme sestavu velká. Co to bylo? No ona to udělala malou kotou. No. Tady jde, jo, mám i... Mě jde to souložit. Dáme se souložit. Ty položíš uplatí, to prostě zvědavé, jak dlouho to vydrží. Ne, když to vydáváš do tepla. Zremixovaný na a to normální. To normální ne. El? Jak to normální ne? Normální mám, ale mám to blbě To si zapotřebuju. Tam ty věci tam měly na francouzská. A co dělej, hoď to! Tohle jste nejlepší. Pak učit se. Jdeme ty frisbee. Už nedělám. Tohle byl mělý. Ale já nechci, aby spadl do skáry, já pro něho nepolezu. Hele, máš tady tu náplast? Zase potřebuje náplast. Já zase kvůli tobě. Problémové.